Oh můj bože, ne! Kapitola 3. Deep sleep, hluboký spánek, máme tady Catnapa, kámo! Jak je hubenej! Jak se mu klepou ty ruce, on se ani neudrží na těch rukách a má úplně vyhublou tu pánev. Oh můj bože, kámo, ten nás bude chtít hrozně sežrat. Ty brďo, máme tady tu masku, oh my god. Potom, co si naboural s vlakem, si teďka uvězněný v hloubkách s novým cílem před tebou. Napínal jsem vás už dlouho, i Mob Entertainment nás napínal sakra dlouho. New game, yes! A jdeme na to! Jsme tady! Jsme v Playcareu! Playcare! Playcare, jo! Tej doma. What? Oh můj bože! Hugi! Nightmare Hugi! To si děláš srandu! Pomoc! Ne! Kámo, tak takhle jsem se dlouho nelek teda. Oh můj bože. Jsme venku, let's go! Ježiši, kysej, co dělá? Bože! To co Zandala za kill? Bude tady! What? Teďka. Ježiši! Fuj, ta je odporná, kámo. Insane. Ne, dej mi tu baterku! Dej mi tu baterku, ty blbáro! Zdrhej! Kurma! Páčka! Zavři! My jsme jí zalehli dveřma, kámo. Oh můj bože. What? Prototyp! On se k němu modlí. Kamo, to je fakt prototyp, oni nekecali, to je fakt prototyp. Proč on se dívá na nás? Ne, dívá se k němu, že se modlí na něho. Chválně. Ježiši! OK, chlape, tak ty máš hnusnej jumpscare na to, jak seš malej. Hustá čas. Ty hajdaláku! On po mě skočil normálně. Já jsem dal headshot. Jo, je! Teď jsem to říkal. Chtěl jsem ho zachránit. On nemá nohy, on mu urval nohy a je pověšenej. Fuj. To je creepy. Oh můj bože, OK. To jsme přímo, yes, to jsme měli zase v traileru, tady tyhle. Yes, tohle dělá zrádcům. Ale já nechal, proč Dog půjde po nás, v traileru šel po nás, ale teďka zní, že je hodnej. Jsem poslední ze Smiling Critters. Dívejte na něho. Můj bože, chudák. Co? What? Můj bože! What? Oni do něho lezou! Utíkej! Kurva! Já nevím, kurva, do prčic!
si udělali fakeový západ slunce. Oni tady udělali fakeový západ slunce, aby si ty děcka fakt mysleli, že jsou venku. A teďka? Já jsem se takhle, jak jsem si nadal tu masku teďka omylem, já jsem vždycky omylem nadal. What? Catnap. What? Jinak asi to vypadá, že není. Ne. Kámo, tak to jsem tak strašně nečekal. Já jsem si úplně říkal, že se otočíme, vezmeme tu baterku, dám to do těch dveří, víš co, kámo, pohoda, vrátíme se zpátky, zatáhneme to za ten, že jo, a dáme tam tu elektřinu, jak jsme to dělali úplně u toho prvního baráku. Kámo, on je tak scary, já jsem se tak lekl těch jeho očí. Já jsem si od začátku vůbec neuvědomil, že tam je, a šel jsem dál prostě úplně v klidu a kámo, mě bolí hlava normálně. Teďka řekla extrémně moc lóru. Catnap! Tak Playhouse myslím, že říkali, že je ten nejtěžší ze všech. Ne. What? Kámo, tady je hrozná tma, pomoc, já se bojím. Já to říkal! Co je? What? Wow! Můžeš mi říct, co se to z něho stalo? To byla zase nějaká noční můra, kámo, on v jumpscaru vypadal normálně, ale co se to z něho stalo? Já to říkal! Ale divně, že nám dá normální jumpscare. Nevím, jestli je to chyba, že tam má být ten jeho víc scary jumpscare. Pípy. Tohle nemůžeme zatáhnout. Já hádám, že tohle, když OK, kámo, nechápu, co mám ruku. What? Odkud přišel? Ty ruce! Ne, do prčic! To trvá tak dlouho switchnout ty podělaný ruce, kurník. Tenhle byl real! To! Jak na mě jumpnul, kámo. Aha, tou flare gunou ty musíš pochopit, když ti jdou dva zároveň, jaký z nich je fakeovej. Oh my god. Kámo, to je actually těžký do prčic, oni tu hru udělají mega těžkou. To je vůbec dobrý pro YouTube content jako tady tohle. Stop! Já jsem klikl špatným tlačítkem! OK, asi 30 minut jsem to teďka hrál za kamerou, jsem z toho už úplně frustrovaný a teďka jsem to snad dal, nějak jsem to tady teďka v pozadí načaržoval, takže zkusíme rychle takhle. My jsme ho vylejzrovali tou rukou. On hoří. Prototyp. On sám půjde, že jo? On sám půjde, protože... jak je vyhublej. On ho ustívá, že jo? No jasně, oh my god! On mu propích krk. Tak to vypadá 100krát líp, než máme long legs. Můj bože. A snědli. Je Chokisy? Proto ty musí umřít kvůli tomuhle. Za všechno. Aspoň, že ta Kissy je hodná, ona asi nějak jako popihádám, že ovlivnila tu Kissy, aby byla prostě hodná. Protože ona tam taky někoho zabila, že jo? Předtím tam byl ukázaný, že tam taky někoho zabila. Wow, ta animace byla tak cool. Takže jdeme někam hlouběji ještě, kámo. Gunner Ban? Jedeme ještě hlouběji, kámo, cože? Ne, jako Poppy popravdě si nám toho moc neřekla, jako já jsem to popravdě čekal, že taková vzpoura nastala kvůli prototypu, prostě to bylo asi jako docela jasný. Alright, once we hit the ground, we need to be cautious. There's something
What? Kissy! Kissy! No! We're coming! Just hold on! Co se děje? Come on, go faster! Ne?